Strana 14, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak jdeme počítat 3000 krát 3000 krát 3000. Jak to má vypočítat? Jednoduše. 3 krát 3 je 9, krát 3 je 27 a za to dáme kolik 0? 3, 6, 9. Takže nuly, 3, tři 0, 3, 0, 3, 0. 27 miliard. 4000 krát 5000 děleno dvěma stylky. Hm, takže žádná závorka, žádné sčítání, očítání pěkně zleva doprava. Tak 4000 krát 5000, 4 krát 5, 5 je 20. A k tomu 60, takže 20 milionů děleno dvěma masty. Takže tadyhle 200 200, oškrtnu, 200 děleno 200 je 1 a k tomu přidám 50. Rovná se 100 000. Tak 8 milionů minus 500 krát 10, takže tady násobení má přednost. Takže 8 milionů opíšu, minus a tohle krát 10, k tomu těm přidám, to je 5 milionů, takže už teďka vím, že výsledek rovná se 3 miliony. Tak, další příklad. Jejda. Zase jako ten nahoře, takže 4 krát 2 rovná se 8, krát 1 rovná se 8 a s kolika nulama? 3 a tady jsou zase 3, 8 milionů, 60. Tak hnedka se podívám na řešení. 27 miliard, 100 tisíc, 3 miliony, 8 milionů. Výborně, takže to byla moje práce. No a teďka bečko na vás, takže přerušte si video a za chvíli se podíváme společně na řešení. Tak jak pak jste to vypočítali, řešení? Ano, tak tady mělo, měla závorka, měla přednost a potom jste to vydělili, takže první výsledek 70 tisíc. Tady opět měla závorka přednost, potom jste to vynásobili, výsledek 4 miliony 500 tisíc. No, tak tady jste šli pěkně zleva doprava. A výsledek 320 tisíc. A tady zase měla závorka přednost a 80 tisíc děleno 10 je 8 tisíc. Máte zkontrolováno? Bezvadný. Tak já si myslím, že jste se zase procvičili v počítání příkladu, kde jsou závorky, násobení a dělení, a nebo kde musíte opravdu postupovat zleva doprava.